městská policie, dobrý večer. Dobrý večer, tady před náma, před panelákem je parkoviště a zdá se mi, že tamhle ve tmě vidím člověka, jak tam vkrádá do auta, že tam byla moje přední dveře v podstatě. Má na sobě černé tílko a šedé tepláky. Dobře, přijám to tam. Dobře, tak jo, děkuji. Kalaja město, Tererová je parkoviště, zhruba uprostřed na levé straně u kolatého hřiště, osoba v černém tílku, šedí v teplákách, pravděpodobně vykrádá vozidlo. Rozumím, Kala 10, 20. 25 je vrat. Protože tady vozidlo Audi, okně zaražené šroubová s vlikou, nevím, jak moc to bude poškozený pod tím. Vlastně to oznámení bylo černý tílko a šedivý krtě asi, že jo. A vlastně Boris má ještě u sebe v testce další šroubovák. A vlastně ještě jenom doplnění, ten šroubovák, co je v tom okně, tam má i deku danou, aby tam nedělal rachot s tím. Tady pan roznamovatel nám to potvrdí, že to je on. Druhý stejný šroubovák má u sebe v testce, jo. No, prázdnou tašku je jenom se šroubovákem dalším. Takže na 100% je on, takže tady je pokus o loupání do toho vozidla. Přišel i ten oznamovatel, zároveň svědek. Tento kolegům popsal stejně detailně jako nám, takže je to podezření na loupání vozidla tady je. Podezření ze spáchání trestného činu, z toho tak máme zajištění místa trestného činu, je omezení osobní svobody, že přijela péčerka, tak si to zároveň převzala.